B. B. Úplně zcepeněla. Bé. B. B. Ní. B. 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 Zatím mám teda jenom ocasy. B. Jsou totiž To se dvě. nepodíváš. Jo, to se nepodí. B. Tady B. Jenom B. Pojď jako. Jenom takhle, víš? I B. to. B. Ne, myslím spíš jako přilákat, ne? B. Ne, pomalu, ať se nebojí. Já nechci, aby šli pryč, já chci, aby šli sem. Pojď sem. U něj na louce. A normálně, to jsme ještě s Robem neviděli, to bylo jak secvičená Spartakiáda nebo něco takového, ne? Tady přeskakovali, pak si zase seřadili do hloučku, nejdřív přiběhli sem, chvilku se pásli, seřadili se do kroužkou. A normálně vždycky jeden vyběh něco předved, tady to a normálně takhle se předváděli, to jsme ještě nikdy neviděli. Tak, tady to máte. Jo. No a plynule to můžeš dát normálně ještě jednou. OK.